Ale když neskučel a šel, neměl snad počík v děku spíš vztek. Možná měl ve skalách i strach, ale mčel a tak. Když se k vrcholu hnal a dral, dobil z posledních sil svůj cíl. Pak už nepochybuj, je tvůj, ve všem mu důvěřuj. Známe ho z oblíbených četnických humoresek nebo jako český hlas Seana Conneryho či Gérarda Depardieu. Řeč samozřejmě není o nikom jiném než o Zdeňku Junákovi, který se svým pořadem S úsměvem jedu dál zavítal poslední březnovou středu do Hlohovce. Takže říkám, no jasně, povolím to, jasně, jasně. No ale teď, co ta vaše váha? Ty vado, že to tady. Říká, pane Junáku, co byste tomu řekl, tak 2-3 kila, kdybyste přibral? Říkám, prosím. No ne, říkám, tak to mám zítra nahoře, to stačí říct, to týdne mám 14 kilo, to já se projdu tady po cukrárnách a těchhle těch březnických krámy, já jsem pojel do výkladní skříně a mám od někde a víc. Jak jsem se dostal do Hlohovce, tak to mě pozval František Trávníček, můj dobrý kamarád. No a s úsměvem jedu dál, totiž to vlastně vzniklo v roce 2012, protože v roce 2011 mě opustil opravdu můj životní kamarád Erik Pardus, s kterým jsme jezdívávali, měli jsme takový svoji show na základě těch četnických humoresek, kde jsem měl Četnice na cestách. No ale když mě prostě opustil v květnu 2011, tak jsem řekl, že se vším končím, ale přece jenom byl zájem, tak jsem po roce se oprášil, otřepal a řekl jsem si, s úsměvem pojedu dál. Třeba jsem hrál na Jaké pomník Lidice, taky jsem hrál jsem v Havlíčkově Brodě, taky jsem hrál v Výhlavě třeba, že jo, no, tak různě, no. Tam, kam mě pozvou. Jeho vyprávění bylo humorné, ale také vážné a především velmi otevřené. Jak sám říká, své publikum má rád a proto s ním sdílí nejen historky z divadla nebo rozhlasu, ale také ze svého osobního života. Já vím, co můžu otajnit a co nemůžu otajnit. Takže jako vlastně to, co vykládám, tak to se vlastně nikoho nedotýkám, nikoho neurážím a že tedy mluvím o tom, že bydlíme v jedné domácnosti a že tam mám ty svoje dvoučata, Sabinka, Sabinku a třeba říkám, že ano, Sabinka se stará o náš, bych řekl, sexuální život, už v penzi, jsme s mojí ženou, takže když ona přijde a lehne si mezi nás, tak jsem zachráněn. Teď se vám otevřely dveře a tam stálo děvče, moje tchýně, protože takže mě 68, je bylo 8, takže o 12 let starší. No tak mě bylo 30, mě bylo 42 let. Žádnej chlap ji nehuntoval. V rozpuku děvčica. Říkám, ty vado, za ní stála její matka, babička krásná, takový ty šedý vlasy až do modra. A říkám, Zdeňo, teď byt jak kráva, veliký byt. Říkám, no pocud tě nikdo nemůže dostat. To teda ne, tady prostě opravdu zařadíš pětku a jedeš proti proudu, to se nedá nic dělat. No a tak to, přátelé, dobře dopadlo. A já jsem přijel domů, byl březen, říká, mami, budu se ženit. A moje maminka mě objala, říká, zaplať pámbu, konečně. Já už jsem byl poslední, bylo mi 30 pryč, že jo. No a tak jako vlastně to byl březen a v červnu, Jirka je 10. června narozená, takže 11. června 1982 se vezmeme. A vzali jsme se, přátelé, do dneška. Dám hodně třeba na publikum. Třeba dneska jako hlohovečtí nebyli až tak zvědaví, anebo možná jsem všechno řekl, co je zajímalo, ale třeba jsou místa, kde se mě ptají tak, že se k tomu svému jádru ani moc nedostanu. Své vyprávění oživil vtípky a písněmi za doprovodu kytary. Zmínil své dětství, rodinu a příběhy ze studií. Samozřejmě nechyběly zákulisní historky z jeho opravdu pestrého pracovního života. A tak se na závěr reportáže nabízela otázka, co je ta jeho opravdová srdcovka. Divadlo. Jednoznačně divadlo, protože divadlo je živý organismus. Tam, jako když začnete, tak musíte skončit. Tam nemůžete říct, promiňte, včera mě to šlo líp, já bych to vzal ještě jednou, tam to nejde. Takže jednoznačně divadlo. Vedené i v noci podle zákoní. Službu spěje, ať je čistý. Bratři drazí, dobrou shodu mějme, paže k páži, pomáhejme všem.